Dobrý den, přátelé! Je úterý 4. července a, jak jsem slíbil, studio Kalich a s ním i monitor je tu zpět. Začnu jako obvykle a pak teprve přijde to ostatní. 4. červenec je jako v jakémkoliv jiném roce, samozřejmě s výjimkou přestupného, 185. den roku, takže do konce toho letošního máme před sebou ještě 180 dní a jistě nemusím připomínat, že už jsme za polovinou roku. To, že jsme za polovinou roku, říkám zcela úmyslně, neb díky našemu neustále se zkvalitňujícímu školství mnozí jeho současní absolventi neví, že číslo 180 je číslo menší než 185 a naopak, takže si ten přelom roku nedokáží odvodit. Ale o školství jindy. No a dnešní den je významný pro nositele jména Prokop, což je zajímavé české jméno, které v sobě snoubí historický původ, nadčasové znění a průkopnický význam. Ženskou alternativou je Prokopa. Latinská verze jména je Prokopius, řecká Prokopios. Rusové jméno užívají jako Prokopii. Italská nebo španělská verze jména jsou Procopio, francouzská prokap. Toto mužské křestní jméno pochází z řečtiny. Jeho vznik může souviset hned se dvěma řeckými slovy. První výklad jméno spojuje s řeckým slovem Prokopto s významem průkopník nebo prospívající či razící cestu, Druhým slovem, od kterého může být jméno Prokop odvozeno, je Prokopos s významem pohotový či připravený k boji, anebo také jenom připravený. Podle posledních statistik, které ale pomalu začínají mít fousy, nosí jméno Prokop 1414 lidí a tudíž je na 363. místě, co se popularity týče, a věkový průměr je 20 let. No a dále dnes slaví své jmeniny Ramón, Ulrich a Ulrika a také Donald. Všem dříve jmenovaným vše nejlepší. A když se podíváme do světa, tak třeba v Itálii mají dnes Garibaldiho den a ve Spojených státech amerických slaví Den nezávislosti, který má svůj základ už v roce 1776. Osobně se domnívám, že tehdy měl úplně jiný význam než dnes. Dělá to na mě dojem, že dnes je ten den nezávislosti sice dnem nezávislosti, ale na rozdíl od minulosti nezávislosti na zdravém rozumu. A abych nezapomněl, než se dostanu k obvyklému historickému okénku, dnes má narozeniny Tomio Okamura. Tak vše nejlepší, Tomio. No a je tu avizované historické okénko. V roce 1204 papež Innocent III. prohlásil Sázavského opata Prokopa za svatého. Roku 1776 americký kongres schválil Deklaraci nezávislosti Spojených států amerických, ale o tom už byla zmínka. Roku 1789 v Praze vyšlo první číslo kramériových CK poštovských novin. A v roce 1865 byla vydána Alenka v říši divů. Tady si dovolím poznamenat, že si taky mnohdy v poslední době připadám jako ta Alenka. V roce 1915 Tomáš Garik Masaryk zveřejnil svou koncepci rozbití rakousko-uherské monarchie a československé samostatnosti. Kéž by se dnes objevil někdo, kdo by zveřejnil koncepci rozbití EU. V roce 1948 proběhl první přímý televizní přenos z 11. Všesokolského sletu na Pražském Strahově. A v roce 1958 se u Friedlandu do říčky Smědá rozvodněné silními dešti se sunul železniční násep i s projíždějícím osobním vlakem z Liberce, a na převrácené lokomotivě zahynuli tři lidé. V roce 1967 bylo nově otevřené kino Alfa v Praze na Václavském náměstí a stalo se prvním pražským 70mm kinem. No a v roce 1968 bylo vedení KSČ pozváno do Varšavy na jednání s ostatními zeměmi Varšavské smlouvy o poměrech v Československé socialistické republice. A teď tu mám pranostiky vstažené ke svatému Prokopu. Napočítal jsem jich patnáct, ale uvedu jen tři. Pršíli na Medarda a Prokopa, schněje mandel i kopa. Druhá říká, svatý Prokop se je houby. A ta třetí se bude určitě líbit pražákům, samozřejmě těm roduvěrným, nikoli v náplavě. Ta třetí pranostika praví, svatý Prokop Hřiba nakop. na kop. Nakonec úvodu už jen uvedu teplotní rekordy ke 4. červenci, zaznamenané v pražském Klementínu. Nejnižší teplota byla naměřena v roce 1962 7,8 stupně Celzia a ta nejvyšší pak v roce 1957 to naměřili 36,1 stupně Celzia. Úvod máme zdárně za sebou a můžeme se směle vydat do vod mediálního prostoru. Dnes začneme v Rusku a vezmeme si kruce vzhled RU. Kdy se pát rublu zastaví? Analytik Černov, zvýšení klíčové sazby centrální banky by mohlo způsobit posílení rublu. Rubl klesá na minimum z března 2022. Ruská měna stále klesá, cena za dolar je nyní téměř 90 rublů. Co je příčinou procesu devalvace rublů, za jakých podmínek může Ruská centrální banka zasáhnout a na jaké hodnotě skončí ruská měna do konce letošního léta? Během pátečního obchodování dolar a euro obnovili svá maxima z konce března loňského roku. A obchodovali se maximálně za 89,77 nebo 97,95 rublů. Johan obnovil svá dubnová maxima z loňského roku a během pátečního obchodování se obchodoval maximálně za 12,35 rublů. Proč? Za prvé fundamentální faktory oslabující ruskou měnu nikam nezmizely a hlavním faktorem je snížení přebytku ruské obchodní bilance v důsledku snížení devizových příjmů z vývozu a zvýšení dovozu. Podle Centrální banky se od ledna do května 2023 přebytek zmenšil na 22,8 miliardy dolarů, zatímco v roce 2022 činil 128,8 miliardy dolarů. K jeho negativnímu vlivu přispěla nešťastná spoura a konec měsíce, kdy vývozci tradičně prodávají valuty, aby zaplatili daně v rublech. Zhoršení vnitropolitické situace v Rusku vedlo k prolomení hranice 85 rublů za dolar, která v předchozích dvou obchodních týdnech brzdila zisky, načež obchodní pásmo posunulo se do koridoru 85 až 90. V důsledku toho došlo k prolomení hranice 85 rublů za dolar. Prolomení hranice 85 rublů za dolar se shodovalo s koncem daňového období, během kterého vývozci prodávali devizové příjmy na burze, což zvýšilo poptávku po rublech a zabránilo jejich dalšímu oslabení, vysvětlil Vladimír Černov, analytik společnosti Freedom Financial Global. Daňové období obvykle podporuje směný kurz rublu. Tentokrát však tento faktor nezapůsobil kvůli nízké nabídce měny. Rusko nyní prodává značné objemy své ropy do Indie. Avšak rupie, kterými Indové za ruskou ropu platí, vysí mrtvou vahou na ruských společnostech, které je jednoduše nebudou moci využít. Jinými slovy, tvrdá měna se na domácí devizový trh prostě nedostane, Protože buď země, které ruskou ropu nakupují, platí v místní měně, která není volně směnitelná, nebo měna prostě zůstává na zahraničních účtech společností mimo Rusko, říká Alexander Potavin, analytik finanční skupiny Finam. Na druhé straně je rubl pod tlakem odlivu kapitálu. Měnu na domácím trhu aktivně nakupují a stahují ze země jednotlivci i firmy. Na konci června se k těmto faktorům přidala domácí politická rizika spojená s pokusem o vojenskou spouru, což obvykle znamená aktivnější umistování do bezpečných měnových nástrojů než obvykle. Proto je i přes relativně dobrou obchodní bilanci na ruském domácím trhu objem prodejů měn poměrně skromný, uvedl Potavin. Samozřejmě je přítomen i spekulativní tlak na rubl. Spekulace jsou na burze přítomny vždy a v době dalších psychologických nebo situačních údajů jen zesilují. Sou roli v tomto případě sehrála i technická analýza, protože kotace vyskočily z hůru, jakmile prolomily předchozí obchodní pásmo a jeho horní hranici na úrovni 85 rublů za dolar, domnívá se Černov. Začaly se objevovat spekulace, že dodatečnou poptávku po měně mohla vyvolat společnost Magnet, která se rozhodla rozšířit svůj program odkupu od nerezidentních investorů. Sama společnost však odpověděla, že má dostatečné multiměnové rezervy na odkup cených papírů od zahraničních akcionářů a ti v poslední době nakupují převážně RMB, a to v malých objemech na poměry objemů obchodů na burze. Obvykle se při příliš rychlé devalvaci rublu očekává, že úřady zasáhnou. Ruská centrální banka však v pátek uvedla, že současné oslabení rublu je jednak důsledkem změny platební bilance a jednak nepředstavuje žádné riziko pro finanční stabilitu, i když dynamika rublu, kurzu rublu, bude zohledněna na příštím zasedání centrální banky o klíčové sazbě. V polovině června první místo předseda vlády Andrej Bělousov uvedl, že pásmo 80 až 90 rublů za dolar je nyní pro rubl komfortní zónou, i když předtím bylo za komfortní zónu označováno rozpětí 70 až 80 rublů za dolar. To znamená, že úřady zatím nevidí vážnou potřebu intervenovat do kurzu rublu. Pokud by centrální banka chtěla, mohla by zasáhnout a zastavit oslabování národní měny, ale nedělá to, protože státní rozpočet je nyní v hlubokém deficitu a oslabení ruské měny ho naplňuje rubly, řekl Potavin. Oslabení rublu však zvyšuje inflaci a právě toho se centrální banka obává. Domnívám se, že pravděpodobnost zvýšení klíčové refinanční sazby 21. července se nyní zvyšuje, protože pro centrální banku zůstává prioritou boj s inflací, zatímco klesající rubl její tempo jen urychluje, protože veškeré dovážené zboží zdražuje, říká Vladimír Černov. Co může rubl přimět k tomu, aby se vůči dolaru dostal nad 90, a co mu naopak může pomoci posílit? Proti rublu bude hrát jakékoliv geopolitické nebo domácí zhoršení, stejně jako zvýšený vnější tlak na ruskou ekonomiku a pokračující pokles ruského vývozu a zvýšený dovoz. Dokonce i odklon Ruské centrální banky od konzenzuálních prognóz měnové politiky by mohl vyvolat další oslabení rublu, pokud se její kroky ukáží jako měkčí, než se očekávalo, upozorňuje Černov. Experti prozatím očekávají zvýšení sazeb o 25 bazického bodu 21. července. Pokud se Centrální banka rozhodne ponechat sazbu na současné úrovni, bude to hrát proti rublu. Zvýšení klíčové sazby Centrální banky Ruské federace o 50 až 100 bazických bodů najednou by mohlo vést k posílení rublu na 80 za dolar, protože by to bylo více, než předpokládají konsenzuální prognózy analytiků, říká Černov. Rubl může posílit také v důsledku různých restriktivních nebo povinných opatření Centrální banky. Jako tomu bylo v loňském roce, kdy byli vývozci nuceni prodávat 80% svých příjmů v tvrdé měně na burze. Jaké další faktory by mohly přimět posílení rublu? Vyšší rozpočtové příjmy z vývozu a nižší dovoz by mohli začít opět zvyšovat přebytek ruské obchodní platební bilance a vést k posílení rublu, jako tomu bylo v loňském roce. K tomu by mohlo dojít z různých důvodů. Například objem dovozu do Ruska by mohl klesnout v důsledku přísnějšího vnějšího tlaku, přísnějšího vymáhání sankcí a podobně. A objem vývozu se může zvýšit nejen kvůli vyšším cenám ropy, ale také kvůli novým odběratelům ruského zemního plynu, spekuluje Černov. Opakování loňského scénáře je však podle něj nepravděpodobné. Pravděpodobnější je však prudké zvýšení sazeb centrální banky a návrat k povinnému prodeji devizových příjmů. Slabý rubl je pro vývozce příznivý, ale současné hodnoty kurzů jsou jí zatíženy náběhem inflace, což by si centrální banka zjevně nepřála. Pokud tedy ruská měna zůstane v blízké budoucnosti nadále slabá nebo ještě více ztratí pozice, mohou finanční orgány přijmout opatření na podporu rublu. Například mohou vrátit povinnost exportérů prodávat určitý podíl zisku v tvrdé měně, nevyloučil Alexander Bachnin, investiční strateg společnosti BCS World Investment. Podle jeho názoru by nadměrná geopolitická prémie v současném kurzu rublu měla brzy přijít vníveč. Rubl by mohli podpořit ceny ropy, které mají příležitost zrůst díky vrcholící poptávce po pohoných motách v USA, kde je automobilová sezóna v plném proudu. S odezníváním geopolitických obav by se kurz mohl do konce července postupně vrátit na úroveň 82 až 84 za dolar, 90 až 92 za euro a 1,4 až 1,8 za juan. Fundamentálně vidíme dolar blíže k 80 a euro blíže k 90, říká Bachnin. Potavin se však domnívá, že v červenci nelze očekávat silný rubl a že postupné oslabování rublu v polovině léta bude přetrvávat. Aby rubl skutečně posíl, musí ceny ropy stabilně růst alespoň o 15%. Je pravděpodobné, že červencový růst dolaru se zastaví kolem hranice 90 rublů. Saudská Arábie však od července plánuje snížit těžbu ropy o 1 milion barelů denně. Jedná se o doplnění širší dohody aliance OPEC Plus a o omezení dodávek do roku 2024. Saudové zřejmě usilují o to, aby se v nadcházející měsíci kotace vrátili na 80 dolarů za barel. Tento faktor by mohl v druhé polovině léta stabilizovat dolar v pásmu 85 až 90 rublů uzavírá potavin. A teď pojďme do střední Ameriky. see the difference, tedy vidět rozdíl. Nicaragua naléhá na USA, aby zaplatili historický dluh. Security Magazine přinesl překlad tohoto článku, ovšem uveřejnil jej podtitulkem Čína popichuje Nicaragua, ta otevírá otázku vyrovnání s USA. Podle Mezinárodního soudu američané už 37 let dluží za válečné škody. Otázka válečných reparací je stále živá a to nejen v Evropě, kdy ku příkladu Polsko požaduje po Německu miliardy za útrapy z druhé světové války, ale i ve střední Americe, kde se již 37 let dožaduje Nicaragua spravedlnosti po USA. Spojené státy mají zákonnou povinnost zaplatit Nikaragui historický dluh podle rozhodnutí Mezinárodního soudu, které bylo vydáno před více než 30 lety, řekl v úterý nikaragujský minister zahraničí Denis Moncada. Zvláštní je, že se Nikaragua výrazně ozývá až poté, co navázala úzké diplomatické styky s Čínou. Moncada nicméně v úterý předal generálnímu tajemníkovi OSN Antoniu Guterresovi dopis, podepsaný Nikaragujským prezidentem Danielem Ortegou, v němž žádá šéfa OSN, aby rozeslal dokument o postoji Nikaraguji k závazku USA vůči valnému schromáždění OSN. Dokument říká, že existuje historický dluh vůči nikaragujskému lidu, který ani o 37 let později nebyl spojenými státy vyrovnán. Zdůrazňuje, že Nikaragua se nezřekla platby dluhu ani práva na očkodnění. Podle dokumentu vydal Mezinárodní soudní dvůr 27. června 1986 rozsudek, kterým nařídil Spojeným státům očkodnit Nikaragu za všechny škody způsobené americkou armádou a polovojenskými aktivitami proti Nikaraguji. Spojené státy mají podle této věty zákonnou povinnost očkodnit a zaplatit škody, kterých se dopustili vůči lidem, státu a vládě Nikaraguji, řekl Monkáda v rozhovoru v sídle OSN. Trest je stále na místě, je to závazné a povinné a mělo by se to dodržovat. Soudní rozsudek konstatoval, že Spojené státy porušily povinnosti podle mezinárodního práva nezasahovat do záležitostí jiného státu, nepoužít sílu proti jinému státu, nenarušit suverenitu jiného státu a nepřerušit pokojný námořní obchod. Tehdy se Spojené státy odmítly účastnit řízení, vetovali rezoluci Rady bezpečnosti OSN a hlasovali proti rezoluci valného shromáždění naléhavě vyzývající k úplnému a okamžitému vyhovění rozsudku. V současné době Spojené státy prosazují mezinárodní řád založený na pravidlech, což je uplatňování dvojího metru, který Washington neustále praktikuje za účelem manipulace jiných zemí pro své zájmy, řekl Monkada. Rovněž uvedl, že Spojené státy a někteří jejich spojenci chtějí zavést svá vlastní pravidla, aniž by dodržovali mezinárodní právo a chartu Organizace spojených národů. Spojené státy americké, které dříve podporovaly diktaturu rodu Somózů a snažili se zabránit marxistické revoluci, se ocitly v opozici k nové revoluční nikaragujské vládě. Vláda Spojených států viděla, že Nikaragua má blízké vazby na Kubu a Sovětský svaz a obávala se, že by v regionu Střední Ameriky vznikl komunistický stát. V roce 1981 se prezidentem USA stal Ronald Reagan. V roce 1985 uvalil na Nikaragu ekonomickou blokádu. Navíc USA organizovali, podporovali a financovali opoziční protisandinistickou armádu zvanou Contras. Téhož roku Nikaragua nakonec podepsal se Sovětským svazem dohodu o ekonomické spolupráci. Nevraživost mezi oběma zeměmi trvá již dlouho. Americký prezident Joe Biden v roce 2021 oznámil zákaz vstupu do USA pro celou řadu nikaragujských vládních činitelů, včetně dlouholetého prezidenta Daniela Ortegy. A teď je na řadě pohled na západ od nás do zóny zvané Osis. Na CZ24 News vyšel zajímavý článek, respektive průzkum Institutu pro výzkum demokracie Lipské univerzity s titulkem Dvě třetiny východních Němců touží po návratu éry NDR. Většina východních Němců žijících v bývalé NDR je nespokojena s demokracií, ukázal to nejnovější průzkum Institutu pro výzkum demokracie při Lipské univerzitě, jehož výsledky 29. června zveřejnila německá média. Podle institutu Elzy Frankelové Braunschweigové EFBI jsou u východních Němců, kteří tvoří asi 15% z 84,4 milionů obyvatel Německa, rozšířeny antisemické a xenofobní názory a silná touha po autoritářském režimu. V průzkumu, kterého se zúčastnilo více než půl tisíce lidí, detivá většina dotázaných uvedla, že podle jejich názoru nemají na politiku žádný vliv. Dvě třetiny respondentů se domnívají, že účastnice politiky je zbytečné a méně než 50% je spokojeno s demokratickým systémem. Nostalgie po režimu NDR před sjednocením je stále velmi silná. Podle průzkumu mezi zástupci obyvatel spolkových zemí Berniborsko, Mecklenbursko, Přední Pomořansko, Sasko, Sasko-Alhansko, Durinsko a východní Berlín dvě třetiny východních Němců touží po návratu do doby NDR. Při pohledu zpět je většina z nich spokojena se svým životem před změnou režimu a sjednocením, takzvanou konverzí, die a podíl těch, kteří se domnívají, že jim změna prospěla, je menší než 50 Podle údajů EFBI 30,7 východních Němců zcela nebo částečně souhlasí s tvrzením, že z hlediska národních zájmů je diktatura za určitých okolností nejlepší formou vlády. A 51,2 souhlasí s tím, že Německo nyní potřebuje silnou stranu, která stělesňuje národní zájmy. S výrokem, že potřebujeme vůdce, který vládne Německu pevnou rukou ve prospěch všech, částečně nebo zcela souhlasí 33,1 respondentů. S výrokem, že Němci jsou ve skutečnosti povahově nadřazeni ostatním národům, alespoň částečně souhlasí 31,6% obyvatel bývalé NDR. A pojďme ještě západněji, do Holandska. Ve čtvrtečním holandském Nine for News vyšel článek s titulkem Rzuření zemědělci. Demonstrace už nemají smysl, přitvrdíme. Nemá cenu demonstrovat zaujmeme tvečí linii, říkají holandští farmáři poté, co jejich protest potlačila policie. Ve středu se vydali do Hágu farmáři z celého Holandska, aby v traktorech obklíčili tamní sněmovnu, jejíž většina souhlasí s jejich vyvlastněním a také likvidací části těch zemědělců, kterým bylo umožněno pokračovat, ale za velmi omezených podmínek. Více než třetina farem má být zcela zrušena. Mnoho dalších bude provozováno za takových podmínek, které je dřív či později dovedou do krachu, například omezené hnojení. A ti farmáři, kteří budou nuceni skončit podnikání, mají zákaz začít kdekoliv jinde na území EU. Holandsko je jen předzvěst toho, co se chystá jinde, ostatně například v Irsku již následují jejich příkladu. Další země budou díky ničivé bruselské politice zeleného údělu následovat. Farmářská organizace Farmářské obrané síly FDF demonstrovala ve čtvrtek v Hágu. Mnoho zemědělců přijelo do Hovstádu se svými traktory, ale byli zastaveni policií nasazenou v masivním množství. Jos Ubels z FDF řekl před kamerou v Onhohordu v Nizozemsku, že návrh zemědělské dohody obsahuje katastrofální opatření. To bude stát náš sektor v Holandsku hodně, říká Ubels. To prostě nedopustíme. Brzy to dopadne tak, že Holandian už nebude moci kupovat zdravé holandské potraviny za málo peněz. Ale bude muset koupit všechny falešné odpadky, které k nám budou dovezeny, pokračoval. To bychom v Nizozemsku neměli chtít, zdůraznil. Vůdce FDF Mark van der Ufer řekl, že tento kabinet musí skončit a že CDA musí do rozhodnutí vlády hodit vidle. CDA, tedy křesťanští demokraté, je jednou z koaličních vládních stran. Dříve ji hojně volili zemědělci, aby je záhy zradila. Farmáři se schromáždili u budovy sněmovny, ale byli posláni do nedalekého Maliveldu. Na otázku, zda mají takové demonstrace ještě smysl, farmář Joe Stewart odpověděl, už nemá smysl demonstrovat, zaujmeme tvrdší přístup. Opravdu zaujmeme tvrdší linii. Demonstrace je právo. Právo. A co dělají teď? Není to normální. To už ani v této zemi nesmíme. Nyní budou rozhodovat o naší půdě, o našem majetku. Pokud nám mohou vzít majetek, mohou nám také vzít domy, varoval Stuart. Každý holanděn by to měl pochopit. K uvedenému už jen připomínám, že celá tato fašistická politika přichází z EU. Není nic horšího než setrvání v EU. Lze jen doufat, že v referendu, které Holandsko za několik měsíců čeká, to pochopí většina tamních občanů. Na videu můžete vidět policii, jak násilím odvádí vyvlastněné farmáře, kteří se snažili dostat do tamní sněmovny. To video je v holandštině. Jsme v polovině dnešního monitoru a tu druhou půlku začneme necenzurovanou pravdou. Digitální identita EU schválena. Bruselští diktátoři ohlásili plán úplného dohledu. Zavedení povinné ID je již dlouho v plánu. Před časem se k tomuto tématu hlasovalo v Europarlamentu, kde drtivá většina europoslanců, včetně těch našich, hlasovala pro její zavedení. Připomínám, že ID nebude pouhou náhradou za občanské průkazy, ale ID bude postupně sloužit také jako pas, očkovací průkaz, řidičák, zdravotní karta a jakýkoliv doklad, který vás napadá. ID má být propojená s digitální měnou centrální banky a lze ji případně propojit také se systémem sociálních kreditů, například měření uhlíkové stopy. ID bude povinná a nebude omezená věkem. Je možné, že bude vynechána jen u nejstarších občanů, kteří již mají doživotní občanku, ale takové detaily samozřejmě zatím nejsou známy. Po schválení ID EU Europarlamentem se na jejím zavedení nyní jednomyslně shodli zástupci všech členských zemí EU. Celoevropská digitální identita bude brzy zavedena. Poté, co budou pas a řidičský průkaz nejprve uloženy v centralizované aplikaci, bude se v příštích několika letech vydávat výhradně prostřednictvím tohoto rozhraní mnoho identifikačních karet, digitálních služeb, formulářů a tak ale také digitální měna. To otevírá dveře totálnímu dohledu elit nad Evropany. Ve čtvrtek večer se delegace států EU a Evropského parlamentu dohodly na tzv. digitální identitě pro všechny občany EU, kteří nemají v tomto ohledu žádné demokratické slovo. Biometrické údaje, které jsou již několik let schromažďovány pod záminkou bezpečnosti, jsou údajně ukládány v digitální peněžence. Plán EU spočívá v tom, že do roku 2030 bude alespoň 80 obyvatel EU používat tuto digitální identitu pro základní veřejné služby. Kritici již varují před zneužíváním nového systému. V aplikaci peněženka vašeho ID bude i prostor pro digitální měnu. Vše může být využito především pro sledování a kontrolu každého občana. A to, jak umí být EU i politici, jimž je dána patřičná moc diktátorští, jsme názorně viděli i za covidismu. Tehdejší covid pasy byly nakonec především testem, podle nějž mají být vydávány mezinárodní očkovací pasy, jistě také napojené na ID. Digitální svět je mnohem snažší ovládat než analogový, pokud budou plány EU realizovány, každý nákup, každý váš pohyb a každá návštěva úřadů zanechá digitální stopu. V této souvislosti je zajímavé i video, které propaguje digitální identitu a ukazuje, k čemu je dobrá. Hovoří se o snadnějším způsobu, jak může vláda kontaktovat své občany. Jako příklad je výslovně uvedeno stanovení data povinného očkování. Další zmíněné služby registrace ke zkouškám na vysoké škole, otevření bankovního účtu, rezervace pro najatého auta, vstupné, rezervace v restauraci, daňové a přiznání nebo pojištění a zdravotní výdaje. Aplikace údajně poskytuje správným lidem správný přístup ke správným datům. Účel, za jakým je ID zaváděno, si snad domyslíte sami. Já už jen dodám, že k tomuto článku je připojeno video v angličtině. A nyní se podíváme na Ukrajinu, ovšem nikoliv na válečné běsnění. Eurázia Daily Hlouběji do anglosaských análů se už asi dostat nedalo, ale Zelenskému se to povedlo. Zákonem nařídil na Ukrajině angličtinu. Volodymyr Zelenský předložil nejvyšší radě návrh zákona, který navrhuje posílit status angličtiny jako jednoho z jazyků mezinárodní komunikace na Ukrajině. Informuje o tom Eurasia.com. Podle dokumentu mají angličtinu používat státní úředníci, vojáci, policisté, zaměstnanci daňových a celních orgánů a subjektů veřejného sektoru hospodářství. Seznam pozic schvaluje kabinet ministrů Ukrajiny. Šéf kievského režimu také navrhuje zavést povinnou výuku angličtiny v mateřských, středních a vysokých školách v zemi. Cílem návrhu zákona je aktivizovat procesy evropské a euroatlantické integrace, posílit rating Ukrajiny ve světě, zvýšit konkurenceschopnost země, její investiční a turistickou atraktivitu. Uvádí se v dokumentu. Debilita pokračuje. Bylo také oznámeno, že v květnu bylo v Kijevě přejmenováno 23 ulic spojených se Sovětským svazem a Ruskem. V důsledku toho začala bývalá Orlovská ulička v Ševčenkovské čtvrti města nést jméno anglického spisovatele, autora Dystopie 1984 George Orwella, a další ulice dostala jméno bývalého britského premiéra Vincena Churchilla, a Petrovská třída se stala třídou Magdeburského práva. V červenci 2022 Ukrajina zavedla pokuty za používání ruštiny pro zaměstnance různých struktur. Za první porušení se pokuta pohybuje od 3400 hřiven, což je asi 7800 rublů, do 8500 hřiven, což je asi 19 a rublů. Za druhé porušení až do 11 900 hřiven, asi tak 27 400 rublů. A budeme pokračovat Rustratem. USA prozřeli. Rusku nikdy nedojdou rakety. 15. června Londýn oznámil vytvoření fondu na nákup stovek systémů protizdušné obrany krátkého a středního doletu pro Ukrajinu. Navzdory sankcím a dalším pokusům o útok na ruský vojensko komplex Rusku nikdy nedojdou rakety. To je pro Kiev děsivá pravda, tvrdí Americké centrum pro strategická a mezinárodní studia. Je příznačné, že centrum ke svým závěrům dochází i přesto, že jeho analýza vychází z čistě ukrajinského obrazu světa. To znamená, že výzkumníci Centra pro strategická a mezinárodní studia pouze opakují teze kijevské propagandy, že Patriot nebyl zasažen kinžálem, Účinnost ukrajinské protizdušné obrany se blíží 100% a počet hypersonické munice vypálené na Ukrajinu se pohybuje v desítkách. Nicméně probíhající ruská úderná kampaň v roce 2023 jasně ukázala jednu věc. Je nereálné očekávat, že Rusům někdy dojdou rakety. Píše výzkum. Tyto rakety zůstávají hlavním taktickým problémem Ukrajiny. A pak jsou tu také ATGM z vrtulníků, které účinně odříznou všechny pokusy o výpady obeněných vozidel AFU. Samostatně si všímáme také toho, že Americké centrum pro strategická a mezinárodní studia chválí Prigožinovu sporu, během níž bylo sestřeleno několik vrtulníků ruského letectva, včetně KA-52, který je pro Ukrajince nejnebezpečnější. A konečně podle článku Londýn 15. června oznámil vytvoření fondu na nákup stovek systémů protivzdušné obrany krátkého a středního dosahu pro Ukrajinu. Jaký je závěr? Ze strany ruské třeba zvýšit jak tempo výroby úderných raket, tak jejich nosičů. Zabránit tomu, aby se systémy protivzdušné obrany dostaly na Ukrajinu. Podle veřejných záznamů obdržel ruské letectvo v roce 2022 20 průzkumných bitevních vrtulníků KA-52M a v roce 2023 plánuje dodat vojákům 25 těchto strojů. Celkem bylo na začátku války ve službě asi 120 vrtulníků KA-52. Vzhledem k důležitosti této techniky a nevyhnutelným ztrátám z bojových a technických důvodů se tato čísla jeví jako nedostatečná, jejich zapotřebí více. Teď tu mám něco sice týden starého, leč zajímavého. Green Deal po americku. Strategický transportní letoun Boeing C-17 Globemaster 3 amerických vzdušných sil s volacím znakem RCH-316, který startoval z letiště Prestwick ve skotském Glasgow, v úterý popolední kroužil nad Prahou a částí středočeského kraje. Nad českým hlavním městem začal po opisovat pravidelný ovál. U úval se stáčel na sever a u Čelákovic zpět na západ až k such odkud zamířil přes letnou nad Žižkov a opět na východ. Takových okruhů provedl nejméně deset, načež pokračoval dál směrem na Čáslav, kde ve 14 hodin 18 minut přistál podle řízení letového provozu potřeboval spotřebovat přebytečné palivo. No vidíte to. A nám budou v rámci ekologie zakazovat jezdit autem. Inu Greta a její praští a globalističtí greténi. Na podřadných občanech České republiky přece nezáleží, dýchejte jak umíte. Jen se divím, že to ti amíci nad Prahou nevypustili najednou. Žasnu takové okolky z kolonii. A když už jsem u té ekoteroristické ikoně, tak ta se zjevila spolu s nějakými odloženými ženštinami ze Švédska, Finska a Jirska u zeleného mužíka v Kijevě, aby společně vyřešili ekologické problémy Ukrajiny. Potřebujeme vaši odbornou pomoc, řekl Zelenský po setkání v Kijevě. Gréto, trhej! teď už toto Rusko definitivně projede. Ale jedno té grétě nezávidím. Spočítat uhlíkovou stopu raket. Opravdu hodnotná návštěva. A abych nezapomněl, ty články o tomto historickém setkání, kdy zelený Ježíš rozmlouval se svými učednicemi a odkud patrně vzešel novodvar ekocída, byl doplněn fotkou Gréty v pěkných stylových teplácích jen ty barvy nedořešila. Chyběla jí tam zelená, ale zase nás může těšit to, že k nám má výrazně blíž. Navlékla se totiž do kostkované flanelové košile. Jen toho Harleje jsem tam postrádal. No a pojďme domů. Hlas umíráčku se nese nad lidovým domem. Sotva si bývalá ČSSD na nedávném sjezdu odhlasovala změnu názvu na sociální demokracii, osiřelé značky se chopila Jana Wolfová. Bývalá členka Socdem a předsedkyně mimo parlamentní strany Česká suverenita si ve čtvrtek nechala zaregistrovat na ministerstvu vnitra změnu názvu na Česká suverenita sociální demokracie se značkou ČSSD. Zkrátka a dobře, Volfová vyfoukla sociální demokracii značku ČSSD. Nevím, nad čím kdo jásá, vznikne jen další neoliberální strana ze starých kádrů vytvořená jako marketingový projekt. Vždyť je to jedno, pod jakou hlavičkou se schovávají. Politiku dělají všichni stejnou. Ale jako plán je to dobrý. A to dost. Vzpomeňte si. Ano, vytrolíme europarlament. Hnutí, které šlo do europarlamentních voleb z recese, a přesto díky žertovné kampani členové hnutí získali v souboji o unijní křesla před dvěma lety 1,56 hlasů. Dosáhli tak na milionový příspěvek ze státních peněz. A Jana Wolfová je přebornice v podobných biznisplánech. Sice jí to minule nevyšlo, ale tohle je nadějnější. O peníze jde až v první řadě. O hlasy. Pchá. Tohle totiž Socanům očerpá alespoň procento hlasů z toho bídného výsledku, kterého dosáhnou a hlavně už v průzkumech nebude moci být pro Šmardovce uvedeno ČSSD, kdy spousta respondentů odpovídala ČSSD, ale myslela tím socdem, které se procenta započítávala. Myslím, že Socdem v čele se Švardou nabrala přímý směr do zapomnění. Jestli spíš než novou značku by to nechtělo nové lidi i program, kdyby to pro naší nejstarší politickou stranu sociální demokracii nebylo tak smutné, tak by bylo v celku zábavné sledovat hašteření dvou mimo parlamentních pidi stran, vedených naprostými zoufalci. A ještě jeden aspekt tu je. Je tu spousta majetku. Takový lidový dům se dá střelit za sakra balík a střelnice v hradci jak by smet. A zcela určitě lépe, než prodali nedávno lanů v palác. Až se těm šmardovcům postupně podaří vyloučit ze strany další socany, tak výrazně vzroste podíl na zisku pro zúčastněné. Jak jsem už kdysi řekl. Asi se šmarda rozhodl, že se zapíše do dějin, kde bude do kamene tesáno. Michal Šmarda, slavný sociální politik, který v 21. století v Lidovém domě slavnostně zasl. Tak a teď si dáme komentář Jindřicha Kulhavého. Gréta na Ukrajině. Uplynulý týden byl opět plný fantasmagorí. Největším bizárem je návštěva švédské ekoaktivistky a smutné loutky Gréty u ukrajinského válečného štváče a dalšího člena amerického a liberálního loutkového ansámblu Zelenského v Kijevě. Rozbor dopadu vedení války na globální ekologickou situaci musel být úsměvnou vložkou v jinak nudném životu o peníze a zbraně neustále žebrajícího ukrajinského prezidenta. Je v celku logické, že oleje a nafta unikající z rozstřílených tanků Leopard či jiné vojenské techniky přírodě nijak nepomohou, ale válka v tomto směru nikdy ničím přínosným nebyla. Ukrajincům je navíc úplně jedno, jak jimi zdevastované oblasti dopadnou. Už od roku 2014 projevují neúctu k lidským životům prostých civilistů, nemůžeme po nich tedy chtít, aby měli ohledy k matce přírodě. Dá se předpokládat, že mají prsty i v odpálení přehradní hráze po jejímž poškození miliony kubíků vody spláchnuli část země, otázkou je, zdali ukrajinské či ruské. Dopady války tak Gretu musí jistě trápit a přinášet jí bezesné noci. Možná by stálo za to tam někam vypravit i účastníky pochodů za omezování rychlosti v Praze. Dle posledních informací většina ukrajinských prchajících tanků překračuje třicítku i dvojnásobně, což způsobuje ještě větší spotřebu až o litr ruské nafty na kilometr. Což je další paradox. Ruská nafta v ukrajinských tancích. Greta má po světě ještě hodně povinností a jen se ptáme, kdy navštíví africké doly, v nich v šílených podmínkách mnohem mladší horníci než je ona sama devastují přírodu těžbou lítia, potřebného pro výrobu jí tak oblíbených elektromobilů. K tomuto tématu se následně vztahuje i omezení výroby těchto paskvilů v automobilce Volkswagen. Geta by měla přeletět rychle do blízkosti výrobních linek a přesvědčit manažéry Volkswagenu, že je třeba vyrábět i za cenu obrovských prodělků a plnění parkovišť neprodejnými exempláři pojízdných vysavačů. Vraťme se domů. Po splasknutí bubliny kolem převratu v Rusku a snaze vytvořit aspoň nějaký negativní dojezd této pseudoaféry, se hlavním tématem mělo stát schvalování smlouvy o obrané spolupráci mezi USA a vládou Petra Fiali. Ano, se bohužel přidalo k pěti koalici a tento Paskvil asi projde přicházíme tím o poslední zbytky svrchovanosti, kterou nám už bez tak bere členství v ekonomicky krachující EU. V Evropské komisi mizí peníze jako ve skartovačce a ani navýšení jejího rozpočtu nebude brzy na úchylnosti v jejím rámci vymýšlené stačit. Nic však nebrání Fialovi nadále vést naši zemi dále hlouběji do propasti. Ekonomika České republiky je totálně v rozkladu a zdá se, že současná vládní klika již rezignovala. Absolutně ignoruje možnosti dostat z Bruselu jakékoliv peníze a příspěvky, naopak se nebrání tam odvádět stále více peněz. Nově jsme tedy trend zaznamenali v oblasti migrace, kdy za Ukrajince nic nedostaneme a za nepřijetí Afričanů budeme platit nesmyslné částky. Je neskutečné, co vše dokázala vláda Petra Fiali za necelé dva roky zmrvit a smutné je, že v tom bude pokračovat. Idiocie stále věrných příznivců pěti koalice z manipulovaných mainstreamovými médií je zjevná, a pro logicky uvažujícího člověka nepochopitelná. Je třeba si uvědomit, jak nenávist k Rusku a přidaná nekritičnost k Západu, tedy k USA a Evropské unii, zatemňuje mozek. Je otázkou, jak dlouho budeme trpět stávající situaci. Ve Francii stačí podstatně méně a ulice hoří neže by auta v plamenech byla projevem inteligence národa. Ostatně od zislámovaných levicově smýšlejících frantíků nemůžeme chtít zázraky, ale aspoň se vzepřou režimu a jdou do ulic. U nás v národu Josefa Švejka jsme schopni překonávat vše s klidem, připomínajícím lenost a spánek. Co se musí stát, aby se národ probudil? Spí i blaničtí rytíři, nemáme žádného opozičního vůdce ochotného riskovat a schopného zorganizovat tažení na Kavčí hory, na Strkovku či na Hrad. Vládní politika, propojená s mainstreamem, jdoucí po seniorech a likvidující prosperitu zvyšováním daní podnikatelským subjektům, nemohoucím odvádět zisky do zahraničí, způsobuje národní destrukci. Pražská radnice nechá beztrestně blokovat dopravu a jí placení měští strážníci místo udržení pořádku rozdávají pokuty za parkování Pražanům, nikoli v Ukrajincům, v nesmyslných zónách. Šílenství zvané Green Deal postupně změní vše, co jsme považovali za normální a ještě nám propláchne peněženky. Jednou si budou naši potomci klepat na čelo, jak jsme se kvůli klimatohysterii vzdali progresu a čím vším jsme dobrovolně procházeli? Možná to odčiní až množství popravených jedinců, podílejících se nyní na ovládnutí světa, zatím však nemají o své životy strach. Ostatně, jak dlouhý seznam potenciálních potrestaných by musel být, vezmeme-li v úvahu zvěrstva politiků, ekonomů, aktivistů a médií jdoucích ruku v ruce v jedné řadě nebo jim dovolíme další převléknutí kabátů ve chvíli, kdy se přijde na to, jak špinavou činnost namířenou proti lidstvu vykonávají? Greta v Kijevě je jen karikaturou současné doby. A my jen čekáme a mlčíme. Nakonec jsem si nechal nové normy pro školy, společná WC, nepovinná umyvadla. Nazvěme to nekorektním fétonem. Jak jsem se z mainstreamu dozvěděl, naše osvícená vláda připravila nové normy pro školy. Společná WC, nepovinná umyvadla. Ustupuje se od povinnosti mít záchody zvlášť pro dívky a pro chlapce. Vyhláška má povolit společné záchody. Takže je tu možnost společných záchodů a třídy mohou být bez povinných umyvadel. Na modernizaci hygienických pravidel čekali školy bezmála 20 let. Změna vyhlášky, na které se dohodla ministerstva školství, zdravotnictví i práce a sociálních věcí, jim zásadně usnadní provoz i rekonstrukce. Budu teď citovat naprosto originální výklad poslankyně za ODS jakési Renáty Zajíčkové, že, citace prosím, ustupuje se od povinnosti mít záchody zvlášť pro dívky a pro chlapce. Vyhláška má povolit společné záchody pravila ta osvícená ODSačka Zajíčková. Tento trend je celoevropský, málo kdy je tu rozlišení záchodů na dívčí a chlapecké. Je to i přiblížení se evropskému trendu a nebinárnímu světu. Dětí, které pochybují o své pohlavní identitě, přibývá. Jejich psychické problémy řeší psychologové stále častěji. Nějak nejsem schopen vstřebat, opět cituji, přibývá dětí, které pochybují o své pohlavní identitě. A proto je nutné přiblížit naše školství evropskému trendu při způsobování se nebinárnímu světu. Jestliže paní poslankyně ignoruje skutečnost, že, jak bylo uvedeno, 95,2 rodičů s navrhovanými změnami, zejména se společnými záchody pro dívky a chlapce, nesouhlasí, pak má nejvyšší čas, aby se vzdala poslaneckého mandátu, protože evidentně už nikoho nezastupuje. Pokud ovšem její voliči v Praze nejsou stejní pošahanci jako ona, ale nakonec v té Praze by mě to zase až tak moc nepřekvapovalo. Jo, evropský a světový trend. Když jsem byl kluk, tak mi táta říkal, jsi tak blbej, že když venca odvedle skočí z mostu po hlavě na beton, tak ty skočíš taky. No ale pojďme dál. Co plyne z té vyhlášky? Už nebude povinné v každé třídě jedno umyvadlo. Nemusí se povinně malovat třídy jednou za tři roky, nebo minimálně dvakrát ročně umejit okna a světla. A budou tam čidla k hlídání oxidu uhličitého ve třídách. Nové hygienické normy pro školy mají platit od příštího školního roku. Dodám takzvané hygienické normy. Spíše by mělo být řečeno prasácké normy. Inu zase jedna velká kosoštvercovina. Zrušení umyvadel ve třídách je odůvodňováno tím, že už ve třídách nebudou tabule a křídy, takže na co vodu? Že bývá ve třídě výuka výtvarné výchovy, kdy je potřeba si umít ruce, to těm vládním chytrolínům asi nedošlo. Že je potřeba si občas umít ruce, je něco obdobného. Inu se uvažuje jen v intencích toho svýho chlíva. V tomto případě vládního. No a už vůbec nemluvím o tom, že se bude chtít někdo napít, neb zcela jistě ne každý si bude tahat sebou pet flašku z domova, ale to je každému fuk. Vždyť přece je tu možnost jít na společný dívko-chlapecko-nebinární záchod a tam vypláznout jazyk pod kohoutek s vodou. Že okolo budou čurající spolužáci a z kabinek se bude linout libá vůně, je přece ku prospěchu věci, nebo ne? Kbelík by nestačil, souduškovládo. Tak si to pamatujte pro další novelu na přes rok. Moc času vám už do konce volebního období nezbývá. A nezapomeňte v rámci pokroku na přebalovací pulty. A je třeba také nezapomenout na stavbu kozích chlívků v rámci integrace odlišného kulturního prostředí. No ale odvizí k realitě dneška. Nyní bude ve třídách hlídač koncentrace oxidu uhličitého v místnosti. Ovšem to, že dítě si před svačinou nemá kde umít ruce tak, aby po umytí nesahalo na deset klik a zdůvodněním je zrušení tabulí s křídou, to je fakt na hygienickýho Nobela. Myslím, že by cvičně měli na ministerstvech, ve Strakovce, ale i v parlamentu zrušit všechna umyvadla a kuchyňky a ať si všichni chodí pro vodu na čaj nebo kafe na společné záchody a berou ji z kohoutku, pod kterým si mijou ruce po stolici. A nebo ještě lépe, aby to své konání vylepšili a dosáhli úspor, mohou ta umyvadla zrušit úplně a vodu si nabírat ze záchodu, stejně jsou všude WC mísy s vysokou hladinou vody. Nezbývá než dodat dobrou chuť. A ta senda, až zase vyhlásí nějakou covidí taškařici. Jen počkejte, až se začnou dělat testy na blbost. To pak teprve svět uvidí, co je to pandémie. Jak to tak sleduji, tak nebinárních lidí je stále více. Ovšem blbců. Blbců přibývá zcela jistě geometrickou řadou. Ale má to i své výhody. Odpadnou i starosti s tím, kolik pitné vody musí škola zajistit na den pro jedno dítě, nebo jakou nejvyšší teplotu může mít teplá voda. Takže tam klidně může být jen užitková voda a děti si budou pitnou vodu nosit v petkách v rámci boje proti plastům. Ovšem, že by ta novela řešila nedostatek míst ve školách, tak to tedy ne. Nakonec, proč taky? Bílá rasa je přece určena k vyhubení, není liž pravda. Takovouhle vládu opravdu nevymyslíš, to se musí zažít. Co nebyl problém, tak je. O co miň služeb občanům stát poskytne, o to víc stojí peněz. Jak prosté, milí vocne. A klidně si mě kritizujte. A ještě než úplně skončíme, mám tu citát Karla Kerila, který tak nějak dnešní příspěvky vystihuje. Přílišná oddanost ideálů končí tím, že v rámci boje proti alkoholismu zastřelíš dítě se sáčkem rumových pralinek. Teď už se od mikrofonu monitoru studia Kalich Svobodného rádia loučí a na setkání ve čtvrtek ovšem dáli bůh a cenzor se těší Ivan Votava. Naschledanou.